Snowy ples je vždy speciální příležitostí. Snoubí se v něm radost z tance a společenské zábavy spolu s láskou k folkloru. I proto si Chasa vždy dává na organizaci záležet. V Šardicích se letos krojované veselí konalo až potom Fašankovém. Letos pořádáme krojový ples v termínu, sice už v době postní, protože vlastně nebyla k dispozici hala, takže jsme museli zvolit tento termín. Nejočekávanějším momentem je při každém plesu losování tomboly, ale v případě krojového plesu tomuto momentu více než rovnocenně konkuruje předtančení Chasy. Letos se tancuje česká beseda, u nás se besedy každý rok střídají, letos to teda vyšlo na tu českou. Máme tady 4 přespolní chasy, a to z Krumbíře, z Tamboříc, z Vracova a ze Svatovřic Mistřína. Vždycky je to taková ta, domluváme si sebou a vždycky výměna jako na oplátku, takže kdo kam prostě koho pozve, tak potom většinou se jezdí oplácet. A potom tady máme ještě 4 kolečka z místní chasy a 1 kolečko ženáčů. Česká beseda se skutečně vydařila. Bylo zajímavé sledovat jednotlivá kolečka. Sice všech 72 krojovaných tančilo společně, ale rozdíly přístupu dolňáckých chas, což byli místní, vracovští a mistřínští, a těch hanácko-slováckých z Dambořic a Krumvíře byly patrné. Ať už šlo o některá gesta rukou, krokové techniky nebo nášlap. Především ale bylo vidět, že chasy si dali záležet a hlavně místní nácvik rozhodně nepodcenili. Každý rok se nacvičuje, začínáme zhruba od toho listopadu, takže ty 3 měsíce jako to nacvičování trvá. Nácvik není zase až tak těžký, většinou na ty krojované plesy se buď tančí, buď česká nebo moravská beseda. Podle toho není to nutnost, že by to mělo vlastně v tom roce, že by se tancovala buď česká nebo moravská, většinou se to snaží jakoby ty obce, nebo vždycky ta jednotlivá chasa sjednotit, aby to bylo co nejméně náročné pro vlastně nováčky, kteří to tancují poprvé. Hudební doprovod se postarali ryze domácí uskupení. Střídali se dechová hudba Ištvánci a cymbálová muzika Denica. Muzikanti si domácího prostředí jak se patří užívali. Jde totiž každoročně o jednu z hlavních folklorních událostí v obci. Na domácím prostředí to je samozřejmě vždycky trošinku jiný, než když hrajeme prostě na řadě různých akcí jinde, a je rozdíl ještě krojový ples a nějaká jiná akce, protože ten krojový ples, to je opravdu, to by mělo vypadat, to prostě ti muzikanti by se měli prostě oblézt, aby to bylo tip-top, když se hrává někde prostě pro nějakou partiu jenom ve vinném sklepě, tak tam třeba ten kroj a trošku aj ty další věci není úplně dodržený, ale tady by to mělo vypadat jako co nejlíp. A jako já jsem rád, že tady v Šardicách, že se drží ta tradice, že na ten krojový ples musí prostě všetci vypadat a ten kroj musí vypadat tak, jak má. Že to není takové, jak někde to trochu jako mají trošku ošizené a všelijak a nenažehlené. Tady by to neprošlo a je to správně. Já si myslím, že ten krojový ples můžeme klidně srovnat jako s těma hodama, že to je víceméně na takové stejné úrovni, jako je to jedna z velkých a hlavních akcí prostě tady v tom dění, v té dědině, a tím plesem se vždycky jak kdyby prostě ten rok jako začíná. Došlo samozřejmě i na zmíněnou tombolu. Všichni členové místních asi se činili ve shánění cen, oslovovali své známé i přátele. V Šardicích je také mnoho vinařů, kteří darovali své plody práce. Výběr byl díky tomu bohatý a hlavní ceny byly zajímavé. Tak je tam horkovzdušná fritéza, grill a máme i zajímavou cenu útěchy.
Šardicích se letošní krojový ples skutečně vydařil. Byl kromě jiného neobyčejnou přehlídkou krásy místního kroje, který patří na Slovácku k těm nejzdobnějším.